Šanzón je krásná v tom, že vy diváci, my učíte nějaký váš předmět, který máte v kabelce, v kapsi, nebo někde. Ano, já tento tajemný předmět položím na zem naší zpěvačce, ona ještě netuší, co to je za předmět, a otočí se, jde hudba, kterou samozřejmě dopředu nezná, a Jana má za úkol o tomto předmětu zaspívat píseň. A to je kulová, jo? Šanzón. Dítičky, může. A já měla celého ulepeného piska.